ukazatele společného vzdělávání v České republice, tedy již konkrétní vymezení společného vzdělávání v České republice. Máte slovo. Tak děkuji, děkuji za milé pozvání. A milé přivítání. A velice stručně představím, o čem bych dnes měla referovat. Byla jsem požádána, abych představila základní klíčové ukazatele inkluzivního vzdělávání a mezi ně rozhodně patří ukazatel historický, ve kterém bych vás ráda přesvědčila, že vlastně všechno v dějinách pedagogiky, jak na poli pedagogické teorie, tak na poli pedagogické praxe se de facto opakuje a že motivy, které stály na začátku snah o oddělené vzdělávání dětí se speciálními potřebami, jsou stejnými motivy, které dnes stojí v té snaze o reformní vzdělávání těchto dětí v rámci toho společného nebo inkluzivního vzdělávání. Druhý ukazatel je podle mého názoru fenomenologický, to znamená, je potřeba se vrátit k samotnému fenoménu postižení, vnímání normality a abnormality a uvědomit si, s jakou společenskou normou my pracujeme, jakou máme zažitou, teď myslím v tom té rovině mentální svého lidského uvažování a vnímání. A konečně třetí jsem si dovolila přidat ukazatel didaktický, protože my na mnoze vnímáme koncept inkluzivního vzdělávání jako lidskoprávní koncept a maličko pozapomínáme na to, že se vlastně jedná o změnu didaktickou ve smyslu didaktiky práce v heterogenních třídách, didaktiky práce s každým žákem. V rámci toho prvního ukazatele se musíme vrátit úplně do daleké historie na konec 19. století, který je charakterizován vznikem institucionalizované péče o postižené. Vlastně jednoduše řečeno je zde etapa zakládání ústavu pro slabomyslné, mrzáky, sirotky. Záměrně užívám terminologie užívané v té době, protože dnes nás ty pojmy trošku děsí, připadají nám stigmatizující, tenkrát byly naprosto přirozené. A to jsou současně počátky odděleného vzdělávání nebo snah o oddělené vzdělávání osob s nějakým typem handicapu. Samozřejmě ty snahy je odděleně vychovávat, později odděleně vzdělávat, byly ty nejlepší, byly chvályhodné, byly vlastně velmi pod vlivem toho medicínského pohledu na postiženého člověka, který konceptualizoval jaksi to postižení jako biologickou danost, jako určitou neměnou nebo relativně neměnou vlastnost osoby, která automaticky způsobovala její společenskou podřadnost. Je pochopitelné, že se s tím pojilo i velmi atomistické pojetí somatické, kognitivní nebo řečové odlišnosti. To znamená, ten znak, že člověk neměl prst na ruce, byl naprosto zásadní pro učení jeho vzdělávacích příležitostí, dráhy a podobně. Na počátku 20. století se vlastně konstituuje nápravná pedagogika, která je nazývána v dějinách jako léčebná. U nás se ten termín příliš neuchytil, spíše na Slovensku a jinde, ale ta nápravná pedagogika už v tom svém názvu má jasně obsaženo, o co usilovala. A pojí se samozřejmě s velkými osobnostmi, s významnými filozofy, pedagogy, ale i lékaři. Já tady mám za všechny, jmenuji jenom Františka Čádu, jeho žáka Jana Mauera, Karla Herforta, kteří vlastně přispěli tím, že tu snahu o zakládání škol, tehdy nazývaných pomocných, vlastně opřeli o vědecké poznatky. O vědecké poznatky nově konstituované vědy, která se nazývala pedologií a jak už název nazpovídá, ona obracela vlastně tu pozornost na samotné dítě a jeho potřeby. Stejně tak pedopatologie a pedopsychopatologie byly využívány k popisům zvláštností, zejména psychických osob slabomyslných. A s čím přišli tito pánové, zejména posledně jmenovaný, je také určitá klasifikace té slabomyslnosti
a popisy dětí, tehdy nazývaných uchylných, abnormních, což přispělo k tomu, aby tyto děti na základě těchto popisů byly umisťovány do takzvaných škol pomocných. Jenom připomínám na okraji, že ty pomocné školy vůbec nebyly původně jenom pro školy, pro děti slabomyslné, tedy s nedostatkem intelektových schopností, ale že se tam v důsledku neexistence jiných speciálních škol ocitaly i děti neslyšící a jinak postižené. To, co je obzvlášť pozoruhodné v té době, je, že vlastně v těch homogenizovaných skupinách pomocných škol, a my jsme jich měli opravdu málo, velmi závistivě jsme pohlíželi do sousedního zahraničí Německa, kde už měli celou síť v těch 20. letech, a my jsme je zatím počítali na prstech obou rukou, takže v těch školách se vlastně muselo pracovat, a to byl ten účel, metodami, které vyhovovaly těmto dětem na základě didaktiky homogenizovaných skupin. Ani ty metody, ani tu didaktiku nepřinesl nikdo učitelům pomocných škol na stříbrném podnose. Ta didaktika se vlastně konstruovala sama až právě jejich přičiněním, sběrem těch dobrých praxí, jejich popisy. Vlastně jediné metodické jaksi vybavení těch učitelů mohl zajistit František Čáda a jeho následovníci a souputníci na takzvaných čádových sjezdech. Vy je znáte jako sjezdy pro, myslím, slabomyslné, pro péči o slabomyslné a školy pomocné, které se konaly v Praze 1909. Tady máme zrovna úryvek z tehdejšího příspěvku Františka Čády. Když si ho přečteme, je až úsměvné, jak se ta argumentace podobá té dnešní. Je to jenom jiným tehdejším jazykem. Ale v podstatě tam zaznívají úplně stejné obavy. Obava o to, aby dítě s postižením nerušilo ty jiné normální děti. Aby prospívalo, aby mohlo mít vlastní způsob, vlastní obsah toho vzdělávání, který potřebuje. Takže znova říkám, že ty snahy tehdejší byly ty nejlepší, ale pochopitelně ten výsledek se potom v jakési revizi časové ukázal jako překonatelný a ne jediný správný, to jest ne jen oddělené vzdělávání. Ještě v druhé polovině 20. století se setkáváme s posilováním speciálního školství, v podstatě se úplně autonomizuje, funguje nezávisle a bohužel velmi odděleně od běžných škol. V českém prostředí se nepodařilo vytvořit nějaké mezimodely spolupráce běžných a speciálních škol, jenom snad jako ojediněle. A já jsem ještě studovala defektologii právě v těch 80. letech, tedy učitelství pro školy pro mládež vyžadující zvláštní péče. A už v tom názvu těchto škol samozřejmě je to ozvláštnění, je ta určitá stigmatizace. Cíl byl zajistit lepší předpoklady pro společenské začlenění defektních neboli postižených žáků. 90. léta nám přináší různé vlivy ze zahraničí, souvisí to s revoluční nebo porevoluční situací v Čechách. Začíná k nám hodně prosakovat ten trend a ta koncepce integračních tříd, integračních škol, integrovaného vzdělávání. Zesiluje nebo posiluje kritika speciální škol a odděleného vzdělávání. A do této diskuze zasahuje jeden velmi silný moment, a to je Salamanská konference, která přináší vlastně ten koncept ještě mnohem pokročilejším jaksi pojetí škol pro všechny. Je to takový jako první jako krok na té vlastně UNESCO půdě k tomu prosazení toho zájmu společného vzdělávání. Všimněme si ročníku nebo roku, kdy se Salamanská konference konala v roce 1994. I Česká republika tam měla svou delegaci. Já to říkám vždycky studentům, že vlastně první reakce na Salamanku přišla až v zákoně 561 v roce 2004, přijetí toho konceptu speciálních vzdělávacích potřeb. Tedy opravdu hodně opozdile, 10 let je mnoho let pro každé jednotlivé dítě i pro každou školu. Počátek 21. století je nevyhodnotně už spjat s určitou revizí i těch integračních postupů. Teorie inkluzivního vzdělávání se v podstatě částečně distancuje od postupů, které začleňují a pomáhají jednotlivému dítěti nebo skupině
stejně postižených dětí se nějakým způsobem vzdělávat v rámci té běžné školy. Inkluzivní pedagogice jde o skutečně přetváření toho školního prostředí, o didaktickou změnu. Jejím zřejmým zástupcem je i pan profesor Feuser z Brém, dnes působící jako emeritní profesor ve Švýcarsku, který se zvláště silně zajímal o to, jaké vlivy vlastně, pod jakými vlivy se vytvářela ta teorie inkluzivní. A zjistil a došel k názoru, že je to jakási syntéze těch nejlepších praxí, jak běžných, tak speciální pedagogiky, a že je velkou otázkou, zda tyto obory se budou nadále komplementárně doplňovat, a nebo jestli dojde k jejich prolnutí a jakési syntéze a interdisciplinaritě ve vzdělávání a i v teorii vzdělávání dětí. Tento graf jsem si dovolila přepočítat asi 4x. Pokusila jsem se tam zmapovat právě ten poslední vývoj od roku 1999 a na poprvé jsem nemohla uvěřit, že ten vývoj vlastně, a ten graf opravdu vypovídá jenom o vývoji umístění těch dětí v těch běžných a v těch segregovaných modelech vzdělávání, nikoliv o kvalitě. Že ten vývoj byl takto podivný. Zvláště, když jsem se pak podívala do sousedního Německa a Slovensko. Upozorňuji, že jsme se drželi stejných kategorií, to znamená, nejsou tam nikde započtení žáci se sociálním znevýhodněním ani zdravotním znevýhodněním, jsou to ty klasické tradiční kategorie, které se ve všech zemích, těch číselných řadách, statistikách sledovaly. Zdrojem mých dat byla data bývalého ústavu pro informace ve vzdělávání, dnes ministerstva, a také tematický zpráv České školní inspekce. Jak si to vysvětlit? Tak samozřejmě v českém prostředí vstupovaly do toho vývoje různé takové milníky. Ať už to byly různé směrnice nahrazující zákon, jedna z nich obdarovávala ty integrační modely, jiná zase šla trošku proti nim. Všimněme se, že ani po roce 2005 není tady žádné posílení těch inkluzivních trendů, je to spíš posílení toho speciálního modelu vzdělávání. Lehký nárůst. Ale co je možná pozitivní, že v té naší historii už se dvakrát ty křivky protly, to znamená dvakrát došlo k momentu, kdy to bylo 50-50, co se týče počtu žáků se speciálními vzdělávacími potřebami vzdělávaných v těch dvou modelech. To může být zajímavé a dalším zajímavým sdělením toho grafu může být, že zhruba od roku 2010, jistě i vlivem úmluvy o právech osob se zdravotním postižením, která měla zase vliv na tuto zemskou legislativu, na vznik národního akčního plánu inkluzivního vzdělávání a tak dále a tak dále. Na iniciativy různých i neziskových organizací, na evropské, na čerpání peněz evropských fondů na tento typ inkluzivního vzdělávání. Posiluje vlastně ta křivka toho inkluzivního vzdělávání. Už jsem přednesla, že nebudu mluvit jenom o vývoji, protože ten vývoj sám má velikou spojitost právě s vnímáním modelu normality, abnormality a společenské normy. To je velké téma české společnosti. Mrkněme na jeden důkaz. Tento důkaz přinesli řešitelé z Masarykovy univerzity pedagogické fakulty, pan doktor Pančocha, dnes docent Pančocha.